Na mém profilu soutěžíme o dva krásný bodyboxy. Já vám chci představit jeden z nich. Tak, pokud vyhrajete, tak získáte tuhle krásnou krabičku. Dál tady taky máte body mist, nádherně voní. Je tady maska, keratinové ponožky, krém na ruce, rukavice. Druhá krabička, kterou můžete získat, tak to vypadá takhle. Jinak pokud chcete soutěžit, jděte na můj profil, tam jsou veškeré podmínky, stačí aktivně sledovat můj profil instagramovej, Instagram makeupnetu a přečtete si odpovědi, označíte kamarádku a taky tam napíšete dva produkty, které vám od makeupnetu chybí, tak máte šanci získat právě oba dva tyhle ty boxy pro sebe a pro kámošku. Tady v tom dalším je opět body mist. Je tady taky tělový balzám hydratační. Tady v tom druhém boxu máme samozřejmě krém na ruce, rtěnky, lak na nehty, řasenka, oční stíny a nechybí legendární peeling. Tak zkuste. Co čtete, Týmčo? Co čteš? Je tam Klaudí? Just go back to the start.